Zdravím, milí diváci, u dnešního dalšího 50. vlogu. Už je to 50. vlog, takže jsem velice rád za to, že jsme se dostali až tak daleko, i když za tu dobu, co už natáčím, už bychom byli někde u 90. vlogu, ale co se dá dělat. Určitě vás také trošku potěším, že už budu trošičku v lepší kvalitě. Tím pádem, alespoň mě uvidíte teďka tak nějak i trošku lépe. Věc je ta, že konečně jsem si, už je to minulý rok vyřizoval ohledně National Insurance Number, což je vlastně národní číslo, takže vlastně mi konečně už poslali formulář a všechno. Bohužel jsou velikonoce, budou velikonoční svátky, takže obchody jsou tak nějaké nebo i pošty zavřené, takže nemůžu o to odeslat. Takže bohužel už úterý a proto jsem velice rád, že konečně už to všechno bude, tak vlastně tohle je také docela důležitý formulář, který bez kterého bych vlastně zde nemohl dělat vůbec nic. Takže to je jenom tak nějak něco k tomu. Jinak pokud jste to noví, milí diváci, tak můžete jít dolů pod toto video, kliknout na tlačítko odběru i vedle na tlačítko zvonečku, ať jste informovaní o dalších nových videích. Pokud se vám má tvorba líbí, tak můžete zde samozřejmě u videích zanechat like. No a určitě budu i velice rád za váš nejrůznější komentář. Jinak určitě zůstaňte až do konce, mám pro vás připraveno i něco velice, ale velice důležitého. Já to nebudu ale protahovat a dneska vám tak nějak řeknu všechno, co se za týden událo a co mám už připraveno pro vás. Takže věc je i ta, že mám pro vás připraveno hned několik důležitých informací, které se budou určitě týkat všeho možného. První věcí, která je konkrétně kvízy, protože už dlouhou dobu nevyšlo video, tak jsem se rozhodl, že uděláme další filmovou sérii, konkrétně s Rychle a zběsile, takže se máte určitě, milí diváci, na co těšit. A tím pádem celkově jsem 8 dílů, takže je to stejné jak Harry Potter, takže se určitě máte na co těšit na další sérii. Zatím tyhle ty kvízy jsem nikdy nenašel na YouTube, takže proto to teďka dělám tak nějak z webového prohlížeče, takže proto je to i takové trošičku delší, ale co se dá dělat. No a další důležitou věcí, kterou vám tak nějak chci i říct, je to, i když možná vám to nemusím říkat já, ale může to za mě říct můj kolega také z kanálu TV Twist. Tak, Josefe, můžeš. Tak děkuji ti, Pepo. Chtěl bych vás tímto zde přivítat na mém druhém YouTube kanálu Twist24, kde naleznete nejrůznější informace ze zpravodajství, ty, které vám v televizi nikdy v životě neřeknou. Pokud ještě nemáte u mě daný odběr, tak můžete to udělat nyní, kdy pod tento video kliknete na tlačítko odběru i poté vedle na tlačítko zvonečku a zde vyberete na tlačítko vše, abyste byli informováni o všech těchto videích. Nalézt na YouTube mě najdete na Twist24 a nebo přes můj YouTube kanál TV Twist, kde v kanálech naleznete i můj YouTube kanál Twist24. Více i informací naleznete i na www.twist24.cz. Pepo, je to opět tvoje. Tak ti děkuji, Josefe, za trošičku podrobnější informace, na co se můžou těšit i na to, co máme pro vás opět připravené. A věřím, že tento YouTube kanál TV24 otevře všem lidem oči, ti, kteří slepě čučí na mass media, která ovlivňují miliony, možná i miliardy lidí po celém světě a neví, co se ve skutečnosti děje za touto taškařicí. O tom více si samozřejmě povíme v dalším, nebo konkrétně v prvním zpravodajství této relace na TV24, kdy vysíláme pravidelné zpravodajství, co se děje ze světa. To je zatím ode mě všechno, určitě mi můžete poté i navštívit na webových stránkách, kde vám samozřejmě nechám i odkaz, kde mi můžete i navštívit
A můžete se tam tak dočíst i další důležité informace. Já vám děkuji za pozornost a těším se opět zase příště u dalšího videa. Zatím, ahoj!